stadion nestačil na Třebíča, ve druhém čtvrtfinále prohrál 4-1, jak bys ten zápas hodnotil? Tak neměli jsme vůbec dobrý start do toho zápasu, hned jsme nechali odskočit do venkovýho vedení 1-0, později v té třetině 2-0. Nedělali jsme to, co jsme si řekli, že budeme dělat, a to tak dopadlo. Proč se vám dneska nedařily přesilovky? Často se stalo, že jste se víceméně nemohli ani dostat do pásma. Tak samozřejmě Třebíč se na nás připravil, jak ty přesilovky hráme, a dneska ten celý zápas nebyl pro nás z naší strany ideální. A to se odvíjelo hlavně u těch přesilovek, kdy jsme vlastně byli schopni si vytvořit nějaké šance na to skórovat. Jak těžké je se dostat přes tu jejich, dá se říct, důslednou obranu? Tak věděli jsme, že ta Třebíč má jednu z nejpreciznějších obran v lize, hlavně to střední pásmo. Včera se nám to víceméně dařilo, tomu stavu, měli jsme dobrý pohyb, ale to se dneska nedá říct, ten pohyb tam nebyl a proto to tak dopadlo. Jak důležitý bude v dalších zápasech ten první gol, protože Třebíč vlastně potom, dá se říct, že zaleze a víceméně celou dobu brání. Tak samozřejmě je to důležitý střelit první gol, hlavně proti té Třebíči, když pak takhle hraje tu obranu. Musíme do toho teďka vstoupit v té Třebíči na 100% od začátku a pokusit se dát toho prvního gola. Dali by se ty dva zápasy nějak porovnat? Tak ten včerejší zápas, ačkoliv jsme taky dostali první gol a prohrávali jsme, tak jsme pak hned nešli do toho jako tým, brusili jsme, dohrávali jsme ty souboje a proto se nám to podařilo otočit. Dneska to tam od začátku nebylo a když už se to tam bylo třetí třetině, tak už bylo pozdě. Jak důležitý bude zachytit začátek zápasu v dalších dvou zápasech, protože po první třetině jste vlastně včera prohrávali 0-1 a dneska už 0-2? No, je to velmi důležitý, jak jsem říkal, že musíme od začátku tam mít a nesmíme se to nepotutíct. Co bude klíčový v těch dalších dvou zápasech? Tak jedna věc jsou ty přesilovky, kdy to musíme využívat a dávat si přesilové góly. A pak i druhá strana, ty oslabení, aby jsme bránili ty přesilovky, protože víme, že ty přesilovky mají dobrý, taky jsme z toho dneska dostali gól.